Nazdar, čoves, čoves, vítejte u dalšího dílu z našeho Vovka, opět ze série o vovkařských dungeonech a dneska já udělám první věc, že teda si rovnou hodím tady teda frontu. Dneska nás čekají samozřejmě stormvindské stockady, neboli takové stormvindské vězení, takže já tak asi tady šoupnu rovnou frontu, rovnou teda koukám, a že letím takhle akorát do Stormwindu přímo na lítákovi, takže mezi tím si můžeme krásně a čistě vysvětlit, co nás tam dneska bude čekat. Tak já si dám tady náš klasický Dungeon Journal, najdu si tam Stormwind Stockade, tady to vidíme, The Stockade, a v těchto Stockadech, které nejsou moc velké, je to takovej menší dungeon, vlastně jak jsem říkal, je to vlastně takový malý vězení v podzemí Stormwindu, kde nás čekají teda tři bosové. Měl by tam být teda legendární a prostě velmi známá vovkařská celebrita, legendární Hoger, který to je vlastně vůdce všech gnolů, který vlastně teď po reorganizaci dungeonů, který proběhly v Kataklizmu, tak Blizzard tady toho Hogera přemístil z Elven Forestu, kde byl původně, jen tak volně, jako mobka učená na quest. Tady je samozřejmě Elven Forest a Hoger se nacházel tady v těchto místech. Tady někde na tom poloostrově, tady býval. Je tam teda i dneska, ale funguje to tak, že vlastně vy, když máte malý level a běháte takhle tady po tom Elven Forestu na nějakým třeba 9., 10. levelu, tak se potom dostanete vlastně tady takhle na ten výběžek, na ten poloostrov, kde vám dá jeden borec za úkol zabít právě toho Hogera, který tam řádí se svýma kumpánama v místních lesích. No a dřív to bylo tak, že vy jste prostě normálně toho Hogera jenom zabili, splnili jste quest a nazdar a hotovo. Tím to s Hogerem skončilo. On byl teda elitní a byl hodně těžký, takže nebyla žádná sranda ho v tu dobu aktuálně zabít. Takže jste si museli sehnat docela silnou grupu lidí, která byla schopná to nějakým způsobem zabít. A dneska opět, jak jsem říkal, jak po tom kataklizmu vznikla ta změna v dungeonech, tak Blizzard toho Hogera trošku upravil, že to udělal vlastně tak, že ten Hoger normálně klasicky je přesně tady v tom Elvinu, jako byl vždycky na tom poloostrově, tady jak je ten tábor, tak ikonka tady toho stanu, tak tam někde je. A vy ho vlastně normálně jako předtím klasicky stejně zabijete jako dřív na ten quest, který je furt stejný. Akorát s tím rozdílem, že tam se odehraje takový event, že vlastně předtím, těsně než ho zabijete, tak on se tam prostě objeví jakoby stormvindská hlídka s nějakýma strážema, který vám řeknou: o, děkujeme ti, neznámý hrdino, za spacifikování tady toho Hogera, a my teď konci tady toho Hogera vezmeme a nezabíjej ho a odvedeme ho do Stormwindu, do našeho vězení, kde ho uvězníme živýho, aby to neměl tak lehký. Takže Blizzard to udělal docela chytře a aby toho Hogera, protože fakt každý vovkař to musí znát, je to velmi známá a legendární postava, z které si každý dělá srandu, tak nechtěli, aby jen tak v tom vovku byl jako jen tak jako obyčejný NPCčko a trošku ho chtěli využít víc, tak ho právě umístili tady toho dungeonu jako bose, aby si ho hráči trošku užili. Tak, to je teda k tomu Hogerovi, takže když se na to podívám, tak tady je samozřejmě Hoger, legendární parchant, pak je tady nějaký Lord Overheat, to je dobrý, nějaký takovýhle pekelník, a pak je tady Randolph Moloch, to je asi nějaký zločinec, který taky tady sedí v tom vězení za trest. A já si dám také teda mapu, samozřejmě Stockady se nacházejí přímo tady ve Stormwindu, v hlavním městě lidí, tady takhle jak stojím já, přímo přede mnou, tady ta budova s těma čtyřma věžičkama, to je ono, to je takový hrad, kde právě v podzemí toho hradu se nachází to vězení. Tady je samozřejmě Meeting Stone, když tak kdo viděl můj první díl, tak tady jsme začínali úplně v prvním dílem o Dead Mines, tady přímo před Stormwindskými Stockadami, takže se vracíme opět po 5 dílech na místo činu a ti, co viděli teda první díl z této série, tak určitě ví a poznávají tady to místo. Takže tady to je teda, jak jsem říkal, jakoby taková pevnůstka, to vězení. Tady je samozřejmě Meeting Stone, to každý zná, to nemusím nějak představovat určitě. Tady jsou, koukám, nějaký drsný stráže, který tady hrozně hlídají, dokonce jsou to, koukám, holky nebo co, takže holky hlídejte pěkně, jak tam nikdo neuteče odtamtať. A když tam vlezem do té pevnůstky,
Tak vidíme tady nahoře nic moc, tady prostě jako je to takový klasický, taková jenom místnost, koukám tady ještě nějaký druhý vchod. Jo, tady ještě druhý vchod a tady vlevo už teda koukám zničená část Stormwindu, o kterou se postaral samozřejmě Deathwing, když jsem v roce 2010 přiletěl a udělal paseku na celém Azerotu, včetně Stormwindu, takže tady ještě koukám, lidi to ještě nestihli opravit a furt mají tady část Stormwindu zničenou po útoku Deathwinga. Tak a my teda vlezeme sem dovnitř, do té pevnosti, no a tady dole samozřejmě je takovýhle krásný opevněný vchod do portálu, přímo dolů do těch do toho stormínského vězení, do Stormwind Stockade. Já tam líst nebudu, že jo, protože jsem tady samozřejmě v té frontě, takže počkám si, až mě to zavolá a pak se teda objevíme rovnou vevnitř v té instanci. Takže já tady počkám takhle pěkně, než mě to zavolá ty čekačky a pak se teleportuju rovnou dovnitř a vám se přihlásím teda až po střihu, až budu už vyvolaný do fronty. Takže zatím čus! Tak, jak by řekl Terminátor, I'm back a máme tady už frontu, takže Enter Dungeon a jdeme do toho, jdeme se na to podívat. Jdeme se podívat na zoubek těm vězňům, co jsou tady uvězněný. Tak já pozdravím naši grupu, napíšu hello, tak, aby věděli, že jsem s nima kámoš. Tak a tady, že jsme čekali nahoře, tady také nahoře, prošli jsme portálem, teda teleportovali jsme se, to už je jedno, prostě jsme tady. A já seberu tady první quest od nějakého How are pana you? Riflemana, ten mi říká, že mám zabít Randolfa Molocha, takže ho Safe zabijeme. travels. Tak, takže ho zabijeme. Tady jsou nějaký první jednotky, nějaký rebelové, který tady kladou odpor. Já bych na ně mohl použít Rain of Fire, ale to už nestihnu, už jsou opět mrtví. A když se dá mapku, tak tady začínáme, tady je první boss, druhý boss Hogger a třetí boss Lord Overheat. To je vlastně mapa celého dungeonu, nic tady jiného nás nečeká, je to docela krátký, takže tak. Tady jsou nějaký zase jednotky, které kladou odpor. Já přesně nevím, jak to tady funguje jakoby s příběhem, ale myslím, že to je tak, že jako samozřejmě se nám tady vězni v tomto stormínském vězení zbouřili, udělali vzpouru a my jako parta pěti hrdinů jim v tom musíme samozřejmě zabránit. Takže něco takového tady bude. Nějaký podobný systém a tamhle vzadu už se na nás směje náš boss. Randolph Moloch vypadá drsně, ale myslím si, že nebude problém se o něj postarat, takže do něj pošlem pár spelů a měl by i hned zemřít, jako všichni ostatní, takže pojď. On se koukám tak nějak parchan teleportuje, snaží se jako, ale je mu to prdplatný, takže ještě pár rána je mrtvej, takže vidíme, splnil se nám quest, Randolph Moloch, padouch tady padouchů, je byl zabit a vypadlo z něj, koukám, klótová česta. Dám zase greed, protože klótovou čestu samozřejmě nepotřebuju, mám tu expící, takže to vynechám a my se teda vydáme tady od pana Molocha, kterého jsme spacifikovali zpět, jakoby na začátek, kde odevzdáme tento sympatický quest tady pánovi Hey there. hlavnímu komandérovi Riflemanovi, takže complete Have a good quest. one. O, paráda, dostal jsem level 26 a k tomu se mi zpřístupnili Scarlet Halls, kam se podíváme v některých z dalších dílů. Koukám tady vlevo, Well met. je nějaký, jo, další quest, ten mi říká pán, ať defeatnu, The ať Alliance. zničím Hogera. Na to se těším, takže to od něj vezmeme. A tady slečna vedle nám dává další Hello. quest, že mám Have zabít a good toho one. Lorda Overheata. Overheat, no to je dobrý. Overheat znamená v angličtině jako ne přepálený. Overheat je jako, když něco jako překoná svoji teplotu, že to je nějaký prostě, jak bych to řekl, overheat, jako přehřátý. Přehřátý, tak. Takže tady ten pán, další boss se jmenuje Lord Přehřátý. To je dobrý, aspoň, že se nemenuje přihřátý, že jo, to by bylo ještě o něco horší, takže necháme mu jméno jménem a už koukám, naše parta se do toho pustila, tady je takovýhle pekelný lord, Overheat, takže pojď kámo, pojď si prosím, pošlu ti tam jeden chaos bolt, drobný si nech, baby, čau. Tak ještě doděláme ty jeho posluhovače pitomí.
Tak, a padl z něj cohle, klátový pásek, a ten bych já potřeboval zrovna. Ten je lepší než mám, já mám zelený, potřebuju modrý, takže need, dám si need a doufám, že mi to padne. Většina kravinek, co nechce, mi padne, už vidím, když něco potřebuju, tak to vyhraje někdo jiný. No jasně, tady to vyhrál ten barchan, že jo. Ach jo, mě padne jednou za pár dungeonů, tyhle nějaká věc, kterou potřebuju, a samozřejmě to vyhraje někdo jiný, já jsem takový smolař. A nevadí, já to zvládnu i tak. V dnešní době ve WoWku ten gear tolik nepotřebujete, tak jak je vidno z minulých dílů, takže opravdu, že ten pásek nemá mi moc žíly. Žíly netrhá. Já tady teda půjdu se skupinou, nebudu to odevzdávat ještě, já bych stihnul toho Hogera. Tady koukám se dostanu do toho posledního křídla týhle instance, kde nás čeká na konci právě ten legendární Hoger, na kterýho se moc těším. Protože kdo by to nevěděl, tak nejoblíbenější můj nepřítel jsou právě tady ty gnolové, ty hyenopsy, nebo co to je, tak jak si můžeme prohlídnout, a ty strašně rád zabijím, tady šmejdy. Ty mají totiž takový blbej ksicht a zaslouží si smrt, že jo, takže tady gnolové jsou moji úhlavní nepřátelé a tady ty hajzlíky zabijím nejradši, takže jejich vůdce Hoger je jasný. Ten to má spočítaný už teď, frér. Tak jo, tady ještě vylutuju tyhle ty kamarády a oni už tam zase běží. Zase jsou nějaký rychlí, tady jsou nějaký z jednotky, takže tady nějaký caster, koukám, šamane, hele, co tady děláš, šamane? Jak by se sem dostali parchanti vůbec do toho, z toho vězení, jako nějak se podkopali, ne? Nějakým tunelem tady do toho windu vyhajzli. Hele, hele, kdo tam je vzadu? Hoger, čau, je to on, rychle do něj. Už jsme se jednou spolu utkali venku v Elven Forestu, víš ty hajzle, a teďkon tady jsi znova zavřený a zase na nás utočíš. Takže s tebou skoncujeme jednou provždy, kamaráde. Já tam hodím Rain of Fire a ten plošňák, nějaký chaos bolt tady pánovi Hogerovi, ten se zaslouží. Vác. Hoger enrages. Pozor na to, Hoger enrageuje. Snad nás nezabije. Wow, a má to za sebou, frér. Máš to už za sebou, přišlo to tak najednou. OK, hele, klotový boty. A ty já bych potřeboval zrovna klotový boty, přátelé. Takže já si dám nít, potřebuju to. Krásný achievement jsme dostali. A dokonce jsme vyhráli ty botky, tak to je paráda ovšem. Takže já si rovnou si je nasadím, takhle. Tak, hned jsem o něco větší fešák, paráda. Tak, a tady našemu komandérovi, Varden Telvatr, tak mu s hrdostí řekneme, pane Vardene, zabili jsme Hogera. Chceme za to odměnu, co já si vezmu, hele, Finger, ten by se mi hodil, a stavka, stavku nepotřebuju, takže já si vezmu tady ten Finger, neboli prstýnek. Vidíte, že prstýnky nemám žádný, takže vzhůru do toho a hned se tam jeden dám. Tak, a mám Hogerův prsten, Hoger's Shiny. Hogerův prsten, super. Tak jo, přátelé, tohle byl Hoger a jeho parta. Tady jsou ještě nějaký parchanti, ale ty už zabíjet nebudem. To jsou nějaký trešáci. Ty už necháme, ať se tam žijou svými bídnými a špinavými životy. Smraďoši. A já se vrátím zpátky tady od Hogerovy sluje. Jo, tady. Jo, tady je ten Rudolf, ten baron nějaký moloch. Tady byl ten pan Pálivej a tady Hoger a tady začátek, takže ne, nechci. Tak já si dám, vrátím se zpátky, ještě odevzdám tam slečně ten quest ohledně toho Lorda Overheata. Ten mi tady ještě svítí, koukám. No tak kluci, co se tady furt stojíte ty vole v pozoru? Už jsou všichni mrtví přece, už nemusíte tady stát a hlídat to. Ježiš, jsi ksicht. Fuj, jsi ošklivej, ty vole, a co ty? Zrzek, nějaký ir tohle určitě. To nevadí. Tak kluci, tady braňte, i když není co, tak braňte, lepší bránit než nebránit, že jo? A já bych měl tý slečně odevzdat ten quest. Ale kde pak je? Tady je! Čau, co pak tady dělá žolka? Nurse, jo, to je sestřička zdravotní. Sestřička Lillian. Hey there, tak čau holka, tady mám pro tebe ten quest.
See you around. See you around. OK, takže dobrý, zakvestili jsme, hele, udělali jsme skoro 27. level, tak já se zabiju jednu potvůrku někde. Abych dingnul 27. Hohoho. Ale já se bojím, aby mě tady nezabili. Schválně si vyzkoušíme. Cvičně si vyzkoušíme, jestli jsme schopní na solo zabít jednu potvoru. Já si dám tady Voidwalkera. Ten funguje samozřejmě jako tank, takže ten bude tankovat ty příšery. A já zkusím schválně vysolovat jednu tu elitku, jestli bych si ji zabil sám. Tady jsou dva, koukám. To asi nedám. Tady není nikdo. Tady jsou taky dva, tady jsou taky dva. To není moc dobrý. Hele, tady je jeden, ne, to je ten náš, to je ten Bardin. Já bych to chtěl zkusit, no, hele, tak tohle zkusím vylákat, Parchanta, vem si ho. A schválně, jestli ho zabijem, jo. Jo, úplně v klidu, ty brďo, podívej se na to, to bych mohl solovat sám ty dungeony. Wow, tak to je pohodička. No tak to jo, podívej se jak jde, hele, ty vole, já jsem sám proti ním. Proti dvou elitám z dungeonu a jdou úplně v pohodě. Málem mi teda zabili peta, má 22%, ale mě se ani nedotkli. Takže tady vidíte v praxi, že jsem schopnej to de facto vysolovat skoro i sám, jo. To bychom si mohli dát někdy v příštím díle, schválně na zkoušku, solo nějaký instance, kam se až dostanem, že jo. Kdybyste byli pro, tak mi napište do komentářů, jestli bychom nemohli zkusit třeba nějakou random instanci na můj level zkusit vysolovat sami, protože evidentně by to možná i šlo. Teda asi ne jako u bossů, ale ten trash teda evidentně sám dám úplně v pohodě. Já nevím, uvidíme třeba podle toho, jak bude čas, jestli byste měli zájem a jestli by na to byla chuť a čas v této sérii o těch dungeonech, že bychom jednou ze srandy vzali takový speciálek a zkusili si nějaký dungeon vysolovat, nějaký krátkej a relativně lehkej. OK, dobrý, hele, tak já se dám zpátky svýho impa. Svýho kamaráda impa. A dobrý, hele, tohle teda byly Stormwind Stockade, Stormwindské vězení, krátkej dungeon o dvou křídlech a o třech bosech, takže nic těžkého to opravdu není. Já vyskočím portálem ven a teda mise je úspěšná, zachránili jsme, potlačili jsme, co jsme potlačili? No tu, že jo, přece. Vzpouru, která probíhala ve vězení, jsme potlačili, zachránili jsme tady naše stráže od nebezpečí zvaného Hogger. A já teda vemu svého ohnivého koně, upoluju s ním dál stříc svému osudu, někam dál, uvidím, možná si zahraju asi za jinou postavičku, nevím, nějak tak to udělám, ale každopádně s touhle postavou se uvidíme v příštím díle. A kde pak to bude? Na to se podívám hned teď. Bude to přesně v Gnomeregannu, přátelé, takže v příštím díle se podíváme do hlavního města všech gnomů, který teda mimochodem já nesnáším, já prostě nesnáším gnomy, to jsou podle mě strašně nesympatický a ošklivý a zákeřný stvoření, takže tam se rád podívám, jich taky těm gnomákům trošku nakopal zadek. Takže Gnomeregan, hlavní město gnomů pod vlivem samozřejmě těch zlejch gnomů, ne těch našich, který spolupracují s náma v Alianci, ale vlastně je to takový obrovský přetechnizovaný město, který bylo dřív opět velmi těžký, ale Blizzard zase po tom kataklizmu, jak ty dungeony upravoval, tak je to dneska už zase easy peasy, takže Gnomeregan by měl být taky v pohodě, i když to bude konečně už o něco delší než tady ten Stockade. Takže Warlocku zamávej. Farewell. Warlock zamával, já mávám taky. Mějte se hezky a v příštím díle u gnomů se uvidíme zase příště. V příštím díle příště. Dobrý, no, používám moc stejných slov za sebou. Nevadí. Asi už mi z toho drblo. Tak jo, díky a čau.